Moje cesta do Turecka. Přiletěli jsme v noci a druhý den ráno, jak vidíte, tak jsme hnedka vyrazili. Všude mají kočičky, což se mi na Turecku strašně líbí. Druhý den jsme vyrazili teda k moři, kde jsme si udělali hezkou procházku a dali jsme si obídek. Druhý den jsme opět vyrazili na procházku, snažili jsme se chodit i do posilovny a hlavně jsem vám chtěla ukázat tuhle bezlepkou restauraci, na kterou jsem tam narazila, ve který mají hlavně koťátka, což je moc roztomilý. A ještě bych vám chtěla ukázat krámeček, na který jsem tam narazila na Bezlepkovej, kde mají fakt výborné potraviny a bylo to velice zajímavé vyzkoušet i něco jiného než tady ty české produkty jenom. Takže jsem vám to takhle chtěla shrnout. Tady máte malou ukázku, jak vypadá vlastně Izmir, to je to město, kde jsme byli. A tady vidíte cestu zpátky domů. Moc jsem toho nenatáčela, chtěla jsem vám hlavně shrnout to bezlepkové jídlo takhle a vlastně jsem tam objevila jenom jednu restauraci, takže to je vše.